Budem bránit naši zem proti kříži kalichem. Bok po boku svorně jdem proti světu, proti všem. Píseň na rtech, v ruce zbraň, zemi svou si hrdě braň. Musí splatit krví daň, lidé český, rychle vstaň. Dýchárím z hranice dým, mistr Jan umírá se svým poselstvím. Keď sa ma opýtate, či by som niečo urobil inakšie, musel by som mať iné informácie a musela by byť iná doba pre rozhodnutie. Nedlouho po sametové revoluci začalo v Československu narůstat napětí mezi Čechy a Slováky. Vyvrcholilo po parlamentních volbách na jaře 92. Češi chtěli zachovat federaci, Slováci usilovali o větší samostatnosť. Pekne sme si s pánom Klausom medzi štyrmi očami museli povedať, keď sme sedeli pod stromom, kde nás novinári nafotili. Dokedy sme schopní udržať Československo? V terajšej podobe, terajšom stave a v terajšom systéme rozpočtovania štátu, vzťahov štátu. Obaja hodne sme skonštatovali do konca roku. 1.1.1993 predpokladáme, že by vznikli republiky Česká a republika Slovenská ako dva štátne útvary. Môže byť tento proces riadený alebo chaotický. Alebo nás to zmetie a prídu radikáli, ktorí boli na českej a slovenskej strane a pôjdu do konfliktu. Československo zaniklo a vznikly dvě samostatné republiky. Česká a Slovenská. Pokojné rozdělení státu oceňovali i zahraniční politici. Ale co kdyby se situace vyhrotila jako na Balkáně? Co kdyby Češi válčili se Slováky? Jugoslávie a Československo, to je srovnávání nesrovnatelné. Ty konflikty vypukly z toho důvodu, že v Chorvatsku 12% obyvatelstva tvořili Srbové a Srbové řekli, no, když vy, Chorváti, máte právo odtrhnout se od Jugoslávie, tak my máme právo odtrhnout se od vás. My nechceme být v chorvatském státě. V Československu nic podobného nebylo. Tady hranice byla jasná a menšiny nebyly. Slováci, kteří tady žijí, jsou plně integrováni a to tež platí o Češích na Slovensku. Já jsem přesvědčený, že český národ nebyl nikdy zas tak bojechtivý a válečný. Dnes v nočných hodinách došlo k ďalšiemu incidentu namierenému proti Slovákom žijúcim v Čechách. Skupina neznámych páchateľov vyrabovala obchod so zmiešaným tovarom a zničila všetky slovenské výrobky. Všechny slovenské potraviny. Tady podívejte si, gorbáčky, pochutiny, trenčánský guláš. Nezmyselný akt protislovenskej hystérie sa odohral dnes v Brne, kde skupina českých fanatikov zničila nahrávky slovenských umelcov. Rozšliapané platne populárnej skupiny Elán sú smutným mementom českého fanatizmu. Brno. Napětí mezi politiky se přenáší do každodenního života obyčejných lidí. Slovenští občané jsou v Česku odmítáni dokonce i v nočních klubech, jak nám potvrdili pracovnice jednoho z nich. Víte co, potom co udělali v tom pohraničí, tak ne, za Slovákem bych fakt nešla ani za peníze, ne. By se jim měl zakázat vstup na naši tady. Tam od tých bielých baráčkov k tej hlavnej ceste ide, spodom hlavnej cesty až tu na tú odbočku a tady to sem a táto strana. Hranice mezi
Českou a Slovenskou republikou jsou jedny z nejstarších hranic v Evropě, takže je to dávná hranice mezi Českým a Uherským královstvím, která vznikla už v 11. století. A ten kopec, co jsou tam ty vysílače, tak pod ní. Takže bylo jasné, že pokud tyto dvě republiky se oddělí, tak bude tato hranice historická, to nikdo nespochybňoval. Bola taká diskusia o tom, česká strana navrhla, aby hranica platila ako historická. Ja som na to kývol hlavou, že áno. A ozval sa profesor Matúš Kučera, historik, a hovorí, čo to je historická hranica. Lebo táto hranica, ktorá je teraz, je hranica stanovená federáciou. Historicky Moravské Slovácko patrilo k Uhorsku. No ja som teraz v Česku a on je v Slovensku. No, nepovedal som, Martin, ty si vyšší, ty budeš níže. Takže vy ste na slovenskej strane, ale nevidíte Slovensko? Ja som Slovák. To je Moravák, Čech. Áno, ja nejsem Čech, ja som Moravák. Tak tedy vznikla taká diskusia, polemika medzi nami, ale nie o tom, že ktorá hranica to bude, ale o historickom výklade minulosti, a hranica taká, aká bola, i bez zmeny zostala. Včetne nádražia, železničnej stanici, tohoto hotela, aj časti tejto železnice. To bolo české územie. Nádražie, železnica a takto potom, nahore. Zmizli sme im. No, a už nás nevidia. Včera nad ránom neďaleko okresného mesta Myjava obsadila ozbrojená skupina českých nacionalistov hranicu a bráni slušným slovenským občanom v prechode. Predstavitelia federálnej armády sa od tejto akcie dištancujú. Moravsko-slovenská hranice, okres Hodonín. Občanům se ulevilo. Díky nové české domobraně je tu konečně klid. Slovenští provokatéři si již nedovolí napadat slušné české občany. Tak jsme jsme založili takovou novou pohraniční stráž domobranu, která bude bránit teritorium Moravy. To znamená hranici, jak byla historická. A před kým ji bráníte? No, před takovýma těma slovenskýma vagabundama, co tady dělají provokace, co by tady provokace, no. Stačilo pár výstřelů a ono stačí zarachotit trošku s těma zbraněma a oni se vzdálí zase. Jediný problém, který si vzpomínám, byly ty příhraniční oblasti na Moravě. Všetci títo občania, čo tu sú v bývalej osade u Sabotov, bol spravený zoznam, ktorý chceli, aby to územie pripadlo Slovensku, a zvlášť bolo tí občania, ktorí zase chceli, aby to ostalo status quo, teda aby to zostalo Česku. My jsme nebyli spokojení a hlavně teda já jsem byl prostě povinný respektovat rozhodnutí Rady Národního výboru, a Rada Národního výboru řekla, neexistuje, nedáme ani metr, ale že by my dva jsme spolu nějak válčili v té době, my ne. No, nemali sme rozbroje, mali sme iste, každý ako starosta svojej obce si hájil záujmy svojej obce. Já jsem jezdil do parlamentu, jsem si připadal jak blbec. Jsem chodil po poslaneckých klubech a referoval, aby proto nehlasovali. Všetci mě poslibovali, že nebudu, a stejně to odhlasovali. Takže potom mě náměstek ministra vnitra, když jsme měli debatu v rozhlase napřímo, tak jak jsme skončili, tak mě říká, pane starosto, o co vám jde, teď pochopte, že dva představitelé dvou států se dohodli, že to bude tak, a přesto nejde vlak. Že zbytečně se rozčilujete. Tak jsem si dal pilulku na uklidnění a jeli jsme to. Se tam dohadovali o pár baráků a kus obce a silnice, no. Ale to bylo jistě nepříjemné pro místní lidi, ale z hlediska toho rozdělení celého státu to je prostě zanedbatelný. Napätie na československej hranici rastie. V situácii, keď je ešte stále blokovaný vznik samostatnej slovenskej armády, nemá kto brániť slovenských občanov, ktorých sa snažia českí nacionalisti vyhnať z ich domovov. Kvôli tomu vznikla dobrovoľnícka jednotka Ivan,
na čele s majorom Ostrým, ktorá zabezpečuje pokoj pre Slovákov žijúcich v pohraničí. Mne velia občania, ktorých sa snažíme ochraňovať. Na dneska máte voľno, bolo to fajn, najedzte sa, napačite, rozchod. Tady jsem žil, zde jsem znal každou výzku. Za co bojujete? No, od všech těch různých revanšistů, fašistů, klerofašistů, všechny, co vzpomínají na slovenský štát. Jejich cílem je zabránit průniku ozbrojenců hlásících se k odkazu fašistického slovenského štátu. Kdo je váš vzor? Žižka. Taky Žižka. Slovensko dobil Žižka celý. Velký Čechy. Vojáci z Ústí nad Labem, z Aše, Plzně, Břeclavy i Olomouce, z východu i západu, ze všech koutů republiky brání naši vlast. Mám rád ten kraj. V roce 1991 vznikla asociace slovenských vojaků, nebo asociácia slovenských vojaků, teda správně slovensky, což v podstatě byli stoupenci Slovenské národní strany v armádě. U nás týchto radikálov vtedy prezentovala Slovenská národná strana a ja som si dosť napočúval od nich, že čo som to urobil, že keby bola tiekla krv, že si budú viacej vážiť Slováci vlastný štát. Tie slová mi boli oznámené. Ja som absolútne takéto stanoviska odmietal. Nebylo by to ani technicky možné, protože Československá armáda, důstojnický sbor byl nejčechoslovackější ze všech institucí. Velkou část důstojnického odboru tvořili Slováci a nešlo by to oddělit. Keď boli nejaké náznaky malé, nie veľké, o možnosti použitia ozbrojených síl, tak vojenskí odborníci, ktorí boli u nás, a bolo ich strašne veľa, vlastne nemali byť u koho, tak vypočítali použitie ozbrojených síl nemožné. Študovali ste na vojenskej akadémii a mnohí z vašich spolužiakov boli Češi. Aké je to strieľať na svojich kamarátov? Sme vojaci. Boli sme tak vychovaní. Vôbec nad tým nerozmýšľam. Když vás chce někdo zastřelit, tak tohle to neřešíte. Prostě ho zabijete a hotovo. Občanka Skotáková přišla ve válce o syna. Rozhodla se ho pomstít a přidala se k domobraně. Mezi vojáky si získala respekt pro svou bojovou morálku. No, já myslím, že kdyby se to stalo jiné matce, že by to bylo taky tak jako já, aby to udělala. Protože to nešlo. Bolest a zlost a lítost, tak to vás pozvedne k tomu, abyste šel za tím, co chcete dělat. V době hlídky její jednotku objevil slovenský tank. Všichni spolubojovníci ustoupili, jenom paní Skotáková se nezalekla. Vylezla na tank a tak dlouho do něj bušila sochorem, až posádka v domění, že je vystavena útoku protitankových střel, z tanku zbaběle utekla. A tak to je moje kořist. To je můj tank, tečko. Kéž by si z její odvahy vzali ostatní příklad. My se nevzdáme. Pokiaľ ide o možnosť použitia síly pri delení, tak musím povedať, že nikdy sme s tým ako s reálnym faktorom neuvažovali. Nikdy. Jako každý zodpovědný vlastník by měl mít připravený nějaký záložní scénáře. Boli spracované plány vlády Českej republiky. Komplexné programy. Tie boli prísne utajené. Jeden som mal. Podozrenia sú vyjasnené. Slovensko nič podobné nemalo. Nevím, že by něco takového bylo. Na úrovni vlády se o tom nikdy nemluvilo. Počítalo sa so všetkým. Aj s hospodárskou blokádou. Ono potom, když už se řvalo
A vypadalo to škaredě, že prostě by mohlo třeba z něco vzniknout, z těch roztržek tady. No tak potom honem Klaus dal první 50 milionů na odškodnění těch občanů, kteří teda budou muset jít do České republiky zpátky. A Mečiar, když to viděl, tak dal 50 milionů další. I keď boli národnosti slovenskej, štátnu príslušnosť si nechali Česku a peňazky, jak sa povedá, získali tým. Aj sa na seba duli, aj poukazovali, ty tak peniaze ťa to spraví, zo Slováka spravili Čecháčka. A to pán Mečiar aj Klaus věděli, že zavrú huby prostě lidem, jak jim dají prachy. Víťazi v dejinách majú vždy pravdu. A porazený, kto vlastne tu bol porazený? Nevyhrali sme obidvaja, aj Česi a Slováci. Po 18 měsících bojů a nejistoty byl definitivně uzavřen vytoužený mír. Členové paravojenských skupin na obou stranách se navrátili do svých domovů. My sme boli ako bratia, Češi, a sme isté, že Češi a Slováci ako bratia, ale teraz po tom rozdelení my sme priatelia a to je daleko viacej. A na utuženie vzájomných vzťahov, Martinko, na zdravie, na tvoje zdravíčko a všetkých občanov obce Javorníka. Aj v Robovci. Nechávaj ich pozdravovať. Na zdravíčko.